Čau lidi, vítám vás u svého dalšího videa ze hry NHL 20, tentokrát se znovu podíváme na BE Pro za útočníka, za pravé křídlo, na kterém se v tuhle chvíli nacházíme s naším mladíčkým Andrewem Lelkem, který se nachází v Hamiltonu, což je juniorská kategorie, každopádně vy jste mě několikrát psali, že byste chtěli vidět celkový postup, což znamená postup až přímo i z juniorské kategorie. A já vás o to nechci ochudit s tím, že samozřejmě ale ne úplně všechny zápasy vám budu moc ukázat, protože jich je hodně, jich je opravdu spousta. Každopádně zápas s číslem 13 se budete se mnou moc užít, protože na tenhle ten zápas se tak nějak společně podíváme. Každopádně těch zápasů je strašná spousta a já bych třeba na konci pátého zápasu už chtěl mít téměř celý juniorský ročník za sebou, což pro mě znamená, že musím prostě natáčet strašně, nebo ne natáčet, ale hrát strašně moc videí za kamerou, což je pro mě relativně složitá záležitost, protože ne vždy mám úplně moc času, ale věřím, že to nějak zvládnu, věřím, že to nějak bude a že si společně tak nějak tyhle ty videa užijeme. Každopádně, co se týče Goldman failu, tak ten zatím neroztáčím, roztočím ho, ale prostě ještě v tuhle chvíli mám přece jenom docela dost sérií a tím pádem nechci zbytečně teď v tuhle chvíli roztáčet prostě spousta různých jakoby sérií najednou, takže to zatím omluvte a nebojte se, nebude to až bych skončil za centra, to vůbec, spíš je to tak nějak o tom, že prostě teď si chci dát ještě chvilku trošičku pohov od Golmana a až po nějaké chvilce se k němu chci tak nějak zase vrátit. Každopádně doufejme, že v tomto případě si připíšeme nějaké body, protože pokud jste byli ti, řekněme, pozornější z vás, tak jste si mohli všimnout, že Hamilton teď je v tuhle chvíli v rámci naší východní části ligy tak na třetím místě, což není úplně fajn. Mohl by na tom být ještě daleko líp. Takže doufejme, že se nám teďka po tomhle zápasu přece jenom nějak vyvede. Každopádně, co se týče mých individuálních čísel, tak tam jsem na tom dobře. Mám zatím víc než jeden bod na zápas, což je super a pokud to takhle půjde dál, tak si myslím, že by z toho mohlo být docela zajímavý výsledek. Každopádně chtěl bych se samozřejmě dostat i do playoff a ideálně potom na ten Memorial Cup, protože jak jste mi sami dobře napsali, ne každý se na Memorial Cup samozřejmě dostane, takže pro nás to bude potom o to důležitější, abychom se tam pro tentokrát dostali a oči všech scoutů tak se upírali směrem k nám, protože náš manažer, ten už nám psal, že jsme na tom relativně dobře. Že z největší pravností bychom měli být v prvním kole draftu, ale řekl to po 10 zápasech v rámci tady této ligy, takže zápasů je tady před námi ještě spousta a tím pádem nemůžeme usnout na vavřínech, musíme prostě hrát dál a doufat, že se dostaneme s naším týmem co nejdál, protože pokud bychom vypadli a nebyli jsme ani v Memorial Cupu, tak skauti budou sledovat další hráče a my se dostaneme možná tak trošku do situace, ve které už o nás nebudou hráči úplně, nebo spíše skauti úplně vidět. Každopádně hráme na superstara, což jste si možná taky všimli, je to ta nejtěžší obtížnost a mě to docela tím baví, protože je to prostě docela těžká hra, docela velká výzva, ale zápasy vyhráváme, některé samozřejmě prohráváme, nejde vyhrát úplně všechno a o to víc mě to potom díky tomu baví, takže já jakoby opravdu teďka nehodlám vůbec nic měnit, prostě budu chtít pokračovat tady tomu způsobu dál a budeme doufat, že to potom nějakým způsobem začne vycházet, ale tyhle nahrávky nevyjdou. Tyhle nahrávky nevídou, tyhle jsou hodně špatný, protože teďka v tuhle chvíli se tam hráči mohli dostat dokonce i do úniku. Naštěstí se jim to nepovedlo, ale přesto všechno to vypadalo docela zajímavě. Přesto všechno, ale náš brankař rozehrál, nebál se toho. A to je škoda, já jsem se to nepostavil na to čepel trošičku rychlejc. Tam ten prostor byl, ale nakonec tam ti obránci přece jenom relativně rychle vyjeli dopředu. Takže to nakonec zvládli dobře. A je to první gol? Tak přece jenom budeme muset zase dotahovat. Tak jo, tak nebude to tak lehký, ale to jsem tak nějak ani nepředpokládal. Já jsem chválně jako by zvolil tu superstar, abych to prostě nemohl vyhrát úplně všechno. I tak si myslím, že těch 18 nebo 19 bodů, co mám na svém kontě v 12 zápasech, vlastně není ve finále vůbec špatný. To je škoda, že to neprošlo až na toho dalšího hráče. No. Tohle byl důležitý zákrok. Každopádně přesilovka pro nás oslabení. To mně přijde, že náš tým strašně často fauluje. Musím uznat, že v tomto případě je to jakoby fakt jako vidět, jak často se dostáváme do oslabení a samozřejmě i díky tomu to potom může vypadat hůř. Tady tohle by mělo být už snad jenom rychlý vyhození a přesilovka pro hosty tentokrát, ne pro hosty, pro domácí, my jsme hosti, tak tentokrát snad nedopadne, protože už tady opravdu moc času nezbývá. Přesto všechno se ještě tady bude muset tak nějak trošku otáčet a kdo se tady dobře otáčí, tak je náš soupeř.
No, tak tohle nakonec nevypadalo vůbec špatně, tam bylo hned několik střel. Tyhle ty nahrávky prostě našemu týmu nejdou. Prostě na té modré čáře většinou přijde mi opuk. Já už jsem teďka samozřejmě měl jít střídat, ale nebyl tam úplně prostor, tak jsem se nakonec rozhodl tady ještě chvilku zůstat, ne, že bych tady nic moc udělal. No, každopádně tady ty přidávky na té modré, to se mi prostě nelíbí. To nám vycházelo v prvních třeba třech zápasech a potom najednou bum. A většina těchto nahrávek u těch obránců tak většinou skončí tím stylem, že prostě jdou naši soupeři do breaku, což mě přijde úplně hrozný. A mě je z toho do breaku. Oni jdou do breaku a my jsme maximálně tak na breaku. Každopádně tentokrát jsme taky něco podobného dokázali i my, ale zase hnedka první předávka prostě šla přes hůl soupeře. Tak tady to bylo důležitý. Tak Henderson. To je škoda, že to nebylo rychlejší. Tam to vypadalo docela dobře, ale ten hráč si to musel asi bohužel nějakým způsobem zpracovávat a díky tomu se nedostal hned k té střele, protože jinak by to měl do prázdné. A zás prostě první nahrávka a hnedka do soupeře. Brin, tak s forčekem, nebo forček, to nebyl forček, ale dobrá obrana v tomto případě. Tak jsme nakonec vyhnali soupeře zpátky do středního pásma a my jsme mohli v pohodě bez nějakých problémů vystřídat, ale vypadá to, že po první třetině to bude 1-0, no. Po první třetině tedy opravdu budeme muset dotahovat. Uvidíme, co nám řekne náš trenér, samozřejmě v šatně, což my neuvidíme, my nevíme, ale doufejme, že řekne, aby nahrávali trošičku líp naši spoluhráči, protože ty nahrávky nám tím vůbec nevychází. Většinou hnedka první ta nahrávka v útočním pásmu skončí na holi soupeře a tím pádem my jsme potom většinou bez střely, což v tomhle případě prostě není fajn. To je škoda, že už to tam rovnou neskoušel na mě. Tak tady nevím, zase zkoušel to asi trošičku, jakoby zkoušel překvapit soupeře tím, že to půjde přímo na mě. To ale bohužel teda jako nakonec nedopadlo, úplně fajn. Dobrá střela od soupeře. Teď dobře brankář zabojoval. Dokázal to tam vypíchnout, ale zase jsme přišli o kotouč. No tak. To prostě není fajn. Tak pojď Henderson. Tam jsem zkoušel trošku forčeku, teď samozřejmě trošičku propadám, ale není to snad zase tak něco hroznýho. Ale v tom útoku máme teďka strašně málo prostoru, jak ty nahrávky nám prostě nefungují, tak mně přijde, že prostě my jsme tam úplně namalovaní v tom útoku zatím v tuhle chvíli, což samozřejmě není vůbec fajn, tady se musí prostě něco změnit, protože pokud se to nezmění, tak dostaneme někdy dalšího góla a už to bude prostě obrovský problém. Tak, super, Henderson teďka dobře zabojoval. Nepustil tam tu další nahrávku. Doplokované a byl tam faul. Takže bohužel další oslabení. Další oslabení. My jsme v druhé formaci, co se týče oslabení, takže v tomto případě se rozhodně ještě dostaneme na ten let, ale zatím ten náš výkon dnešní se mi úplně nelíbí. Bohužel. To tak nějak musím přiznat. Teď škoda, že nám to tam neprošlo. Z toho mohla být docela zajímavá situace, zajímavá příležitost, ale nakonec se to tam vždycky zase soupeři tak nějak dokázali odebrat ten kotouč. Takže v tomto případě se nic moc už potom nestalo. No, teď by to chtělo samozřejmě vyrát buly, ale na koho? Jako já jsem byl až v té druhé řadě, rozhodně jsem tam neměl jít já. Tam to měli buď to obránce hnedka vyhodit ven, anebo ten náš tady spoluhráč. Každopádně to teda vůbec nakonec nedopadlo. Tak já půjdu trošku napadat i dopředu. Teď už ale tady zase rychle zpátky. Tak pojďme hezky na ten čtverec, tak aby to nějak dopadlo. Řekl jsem čtverec a hnedka v tu chvíli jsem odjel úplně pryč, nevadí, dobře. Každopádně máme to teďka dál v druhé třetině, takže vystřídáme i ve chvíli, když ti trenér možná úplně nechtěl, ale myslím si, že v tomto případě kdykoliv tam je ten prostor a my už jsme tam nějakou tu vteřinku byli na ledě, tak je fajn, že jsme vystřídali.
No a tím stále teda samozřejmě náš soupeř nedostřel, ale myslím si, že hraje trošičku lepší hokej. Trošičku lepší hokej, dostává se do větších šancí. A hlavně my prostě vyhráme Bully, ale stejně přijdeme o puk, to je prostě špatně. Tak teďka tady soupeř ještě dohrál jednoho z hráčů. A proč tam? Proč bys nahrával tam, kámo? To bylo hodně zvláštní, tam ta nahrávka jakoby na v podstatě proti hráče. To kdyby nahrával rovnou na nás, tak by to bylo daleko lepší. Ne. Zase ta nahrávka neprošla. Má půjdu střídat, tady prostě ten vidíte ty nahrávky naše, to je úplně šílený. To je úplně strašně šílený to, co teďka předvádí ten náš tým. A mně přijde teda, že v tomhle zápase je to ještě horší než normálně, protože to, co tady prostě ty nahrávky dělají, tak to je fakt jak nějaká příprava. To je jako, ne příprava jako příprava, ale přípravka, prostě malí kluci, kteří prostě se ještě nenaučili nahrávat, protože to, co tady fakt jako vidím, to je jako šílený. To je jako fakt strašně šílený. A tady tyhle nahrávky, tady ty střely jakoby skoro už z těch mrtvých úhlů, to je taky takový jako docela zvláštní. No a zás prostě o mantinel na soupeře a soupeř může jet. Soupeř má teďka v tuhle chvíli rychlost, může zpátky do našeho obraného pásma. Jsme to naštěstí tentokrát vystihli my. Ne. Tam jsem udělal blbou kličku, tam jsem to zkoušel trošičku jinak než normálně a nakonec mě to přečetli ještě líp, takže v tomhle případě tam jsem tu šanci zase pořbil já. Každopádně stále jenom jeden gól, to mě jediný tak trošku uklidňuje, že náš soupeř nedal ten druhý, protože kdyby teďka v tuhle chvíli dali ten druhý gól, tak se začínám hodně bát, protože opravdu zatím, ne, takhle prostě to zatím prostě nemělo vypadat, tím je to hodně špatný. Tak, tady jsem to ani bohužel nezablokoval. Ne, tady mě teďka to dobře berou, jo, ten tam byl zablokovaný zase, dobře. OK, tak tohle zase nedopadlo. Tak aspoň, že takhle jsme zase v obraně zapracovali, ale potom co se stalo? Proč? A zás nenahraje prostě, proč by nenahrál? Jasně, já si můžu tady klepat o hokejku, ať jako nahrává, ale tak sakra. Já jsem doufal, že to pochopí, že tam měl v tu chvíli nahrát. To je co za střelu, to je úplně o ničem tady tohle. Tady takhle v otočce jako backendem, to by musel brankář udělat velkou chybu, aby tam teďka ten gol padl. Nic takového se nestalo, takže nakonec i po druhé třetině tady zatím stále máme tedy jednobrankový rozdíl a pouze jednu jedinou branku. 15-25 na střely, jako soupeře hraje opravdu líp, jako ty přidávky 79,8%, to bych klidně řekl, že by mělo být ještě míň, protože v tomhle případě mě přijde úplně šílený. Jak se nám v tomhle případě úplně nedaří na tom důležitém vždycky posledním postu. V tom útočném pásmu, ve kterém bychom měli získat vždycky ten prostor navíc a potom teoreticky samozřejmě zautočit. S nějakou pěknou střelou, takhle to prostě většinou dopadá, takže se nedostaneme vůbec ničemu. Já už budu zkoušet i takovýhle jako různý věci, které by normálně asi neměly úplně dopadnout, ale prostě zkusit to musíme. Mám relativně dost těch gólů, takže ten můj hráč by mohl být relativně při chuti a mohl by tady přidat nějaký další hodně důležitý gól. Tak. Tady to se povedlo, to nám tam opravdu ten hráč neprošel. No, ale takhle už jo. Kde je obrana? Kde je obrana u toho brankaře, ty vole? Oni tam nebyli prostě, oni tam vůbec nebyli. Tohle bylo hodně zajímavý. Koukejte, tady prostě není obrana vůbec. Tady jsou dva před naší obranou. Dva před brankařem, úplně sami. Úplně naprosto sami. Bez jakékoliv podpory, bez kohokoliv, prostě ne. Prostě naše obrana tam nebyla. Jakože ale vůbec. A tohle teda byla velká chyba. Tady ten gól jako si zasloužili soupeři. Měli ho naservírovaný na zlatým podnose. Úplně krásně. Takže v tomto případě prostě jako vůbec, tady jako to jsme si nezasloužili dostat do nějaké šance. A zás prostě, zase jsme tam propadli. Já bych měl střídat, ale jako já bych potřeboval teďka jako, ne, to je marný tady tohleto.
Ne, prostě první nahrávka v útočním pásmu automaticky znamená, že to dáme soupeři. Hezky to tam namažeme a běžte si pro další gól, protože zatím v tom nic jiného nevidím. Zatím fakt jako musím uznat, že to, co tady předvádíme, tak je snad nejhorší zápas těch 13, co jsme zatím odehráli, nebo 12, aby byl úplně přesnej. Tak jo, tak ti mě už nebudou nahrávat evidentně, dobře. Zkoušel jsem se tam to tečovat, bohužel to tak nějak můj ten hráč spíše vykryl, než by to tečil, ale i to se musí teďka v tuhle chvíli snažit. Střela vedle. A střela nápřehle mě nejde. No a máme z toho další bohužel oslabení. Zase tam něco bylo, nějaký podražení. Škoda. Teď když máme začít tlačit pořádně, tak bohužel jako dostaneme další oslabení, což nám samozřejmě ukrojí zase něco málo z toho času, nebo něco málo, 2 minuty, což vzhledem k tomu, že máme asi 11 minut dokonce, tak není vůbec málo. A já už opravdu nevím, co bych teďka tady měl naznačit, protože prostě soupeři hrajou líp, ale jakože až tak moc líp, to mě teda fakt překvapuje. Fakt jako musím uznat, že tohle je snad poprvé, kdy ten zápas je naprosto jednoznačný. Zatím prostě my jsme v útoku nic nepředvedli, protože v našem útoku to většinou skončí na první nahrávce, která je bohužel pokažená. No, dobrý pouček, tam mě zase brankař teďka tentokrát přelstil. Každopádně soupeři vedou 3-0, ti už vlastně jako v tuhle chvíli nic moc nemusí ani dělat. Jak mě takhle odstavil kotouče? Přišlo na mě vůbec rychlost, ale prostě mě, do mě jenom drbl a už kotouč samozřejmě běžel úplně pryč. Byla těžká nahrávka, ale nakonec vyšla. Nope. Zablokovaná střela. 8 minut do konce. Tady by se muselo něco strašně změnit. Tady by se muselo prostě změnit strašně moc věcí, aby jsme nějakým způsobem teďka v tuhle chvíli vyrovnali, protože tohle prostě vypadá blbě. Tady by mě nepřekvapilo, no. Čtvrtý gol? Dobře. Tak lidi, i takovýhle zápas mi teďka budou čekat. To bude snad to bude pro mě druhý zápas, kdy nebudu asi budovat, protože v tomhle případě jakoby ani jakoby individuálně tady prostě nedokážu vůbec nic proti soupeři. Omlouvám se. Ale ne. Dobrý, rychle zpátky do útoku. Já jsem to měl samozřejmě na blbou kejku tady tohleto nahrávku před bránou tu. Ty vogo, já jsem slabý. Takhle jsem měl se odstavit od kotouče, to je špatně. Ne. Oni už ví, kudy jezdím. Tak jo, trošku frustrace. Já jsem to tam bohužel vyfauloval, tak jsem potom ještě ten puk dohrál do té branky. A to vypadá, že tady tenhle ten fight nebude lehký. Verně se peru s někým, kdo už se někdy pral. Tak pojď, dej mu. Yes, tak aspoň že tak. Sice těsně, ale aspoň ten fight jsem vyhrál, takže jako sice to teďka v tuhle chvíli asi už vůbec na ničem nezáleží, ale aspoň takhle no. Změna golmana minutu 47 před koncem, to nevím, na co si ta hra hraje, ale dobře. No a nakonec ještě jeden gol dostal i náš nový golman, tak jo, tak si to tam aspoň tak nějak zkusil. Myslím, že to měl dohrát ten první, tam jakoby nevím proč teďka mimo nějaký gol nebo cokoliv, tak to teďka ještě měnili, ale uf, no, tak takhle lidi, no, tak takhle teda ne, takhle to nechci, takhle to fakt nechci, stydím se tady tohle, jakoby, co nám teďka v tuhle chvíli tak nějak
co jsme vám takhle jako tým předvedli, protože to bylo fakt jako hrůza. Taková aspoň trošičku pozitivní tečka, to je ten vyhraný souboj, ale jinak jako... No, 6 výher, 6 proher, 1 prohra v prodloužení, to už prostě není tak fajn. Začátek sezóny jsme měli daleko příznivější, každopádně ne. Nebudu měnit nic, co se týče nastavení, co se týče obtížnosti, prostě ne. Pojedu takhle dál a zase se vám tak nějak přihlásím u dalších, řekněme, po dalších asi 10 zápasek, nebo tak nějak, protože to je zhruba to číslo, který když já zahraju, tak se tak nějak postupně budeme posouvat směrem k tomu playoff. Kam se snad dostaneme, ale musíme zabojovat. Musíme teďka tady další aspoň udělat si nějakou šňůru, protože teďka v tuhle chvíli prostě jsme prohráli už minimálně druhý zápas za sebou. Předtím byla, myslím si, že prohra v prodloužení, takže v tomto případě prostě opravdu potřebujeme začít sbírat nějaký ty body a nebude to nic jednoduchého. Ale já věřím, že to nějak půjde. Mějte se krásně, lidi, já doufám, že jste tady tohleto video i přesto všechno užili. Klidně mi napište do komentářů nějaké vaše poznatky, nebo případně, jestli vám nevadí, teda, že Goldman Fail ještě nějakou fuku nebude. No a já se na vás budu těšit příště. Budu se těšit příště u nějakého dalšího videa, ve kterém snad Bulldogové budou o nějakou tu příšku víc. Třeba na tom prvním místě. Kdo ví? Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Čau.